Jak chceš v důležitých momentech činit správná rozhodnutí, když ani nemáš sepsané životní hodnoty? Jak chceš správně reagovat v sekundových rozhodujících situacích, když ani nevíš, za co bojuješ? Od mikrofonu je kouč tě zdraví Robert Koppel a mám pro tebe velmi důležitý článek s názvem Proč a jak si určit životní hodnoty. Takže nebudu zdržovat a půjdu rovnou na to. Jeden můj spolužák ze školy byl nezvykle mentálně vyzrálý, chytrý, byl sexy, rozhodný a charismatický. Holky po něm toužily, ale divné bylo, že nebyl hezký, naopak. Byl vyzáblý a měl obří, zahnutý nos. Vždy však věděl, co přesně říct a vždy měl svůj vlastní názor, za kterým si pevně stál. Byl jako skála. Každý, včetně mě, chtěl být jako on. Pátral jsem, proč tomu tak bylo. A víš, na co jsem přišel? Jeho rodiče chtěli, aby si vytvořil seznam životních hodnot a denně si je opakoval. Vítězové prý mají své životní hodnoty sepsané a umějí je z paměti. A tak si je sepsal a stal se věčným vítězem. Nakonec vybudoval firmu, kterou prodal za 150 milionů korun. Nyní je z něj bohatý, zdravý, pokorný a nesmírně šťastný člověk, včetně jeho rodiny. Je vůbec možné, že stačí tak málo, aby se získal lásku, úctu, prosperitu a přitom byl ještě sexy? Možná si teď řekneš, že příběh spolužáka byla náhoda. Nebyla. Pátrám potom již několik let a zjišťuji, že sepsaný kompas mají všechny významné osobnosti. Je jedno, jestli jde o vrcholového politika, sportovce, zaměstnance, manažera nebo podnikatele. Prostě to funguje. Kráčet životem bez sepsaných životních hodnot je stejné jako jízda autem naslepo. Nevyhnutelně podstupuješ jeden náraz za druhým v podobě mnoha špatných rozhodnutí, které ti neustále komplikují život. Vzal bych tě klidně palicí po hlavě, kdyby si díky tomu stanovil životní hodnoty. Věděl bych totiž, že mi později poděkuješ. Ale nemá smysl tě přesvědčovat ani mlátit palicí, protože to bohužel nepomáhá. Jen mi dovol říct, co získáš. Pokud si stanovíš vlastní životní hodnoty a určíš jim pořadí, vymažeš ze svého života veškerá nepříjemná dilemata. Tvůj život bude pevný jako skála, navýšíš tím vnitřní klid, vtiskneš do svého podvědomí vlastní vzorec rozhodování a následného chování. Od té chvíle budeš činit rychlá a přesná rozhodnutí. Je to k nevíře. Stačí si 2 minuty denně opakovat životní hodnoty a staneš se jedním z nejoblíbenějších lidí. Neváhej a jdi do toho. Ta minuta denně je skutečně nízkou cenou za to všechno, co získáš. A jak na to? Vycházej z toho, kdo jsi, jinak tvé životní hodnoty nebudou přesné. Pokud ale cítíš, že chceš začít právě životními hodnotami, udělej to. Později to upravíš. Sepiš si první životní hodnotu a přidej k tomu obrázek, protože s fotografií to má silnější účinek. Nespěchej, nepůjde to hned. Ale nakonec to zvládneš. A co potom? Sepsané životní hodnoty si opakuj, pokud možno, každý den. No počkat, a není zbytečné si to každý den opakovat? Není to ztráta času? Je nutné dostat obsah tvého kompasu hluboko do podvědomí, protože právě podvědomí v 80% času rozhoduje a jedná za tebe a přitom mu je jedno, co je pro tebe dobrý a co ne. Vychází z toho, čím ho krmíš. Proto je nesmírně důležité krmit ho tím, co je pro tebe dobrý. Navíc podvědomí rychle zapomíná. Proto je třeba mu to opakovat, dokud se z toho nestane zvyk. Opakování je jedinou šancí, jak odolat působení vnějších, průmyslových, politických a reklamních vlivů. Sepsané životní hodnoty jsou jako elitní stráž, která hlídá tvůj život jako starobylou tvrz. Hlídá, co vpustí dovnitř a co ne.
Ve vypjatých chvílích tvé podvědomí automaticky hodnotí danou situaci dle tvých životních hodnot a pak učiní správné a rychlé rozhodnutí. Přesně tak, jak to dělal můj spolužák ve škole a jak to dělají vítězové. Pro inspiraci přikládám své vlastní životní hodnoty, za které bojuji. Za prvé život, za druhé čas, za třetí sebeláska a láska, za čtvrté zdraví, za páté milovaná rodina, za šesté práce snů, za sedmé přátelé, za osmé příroda a zvířata, za deváté laskavost, pokora, čest a odvaha. Začni s tím hned, i kdybys měl zatím zapsat jen jednu životní hodnotu. Přesně tak začínají vítězové. Prvním krokem. Pokud se mi tě podařilo přesvědčit k zapsání životních hodnot, znamenalo by to, že světu přibyl další kvalitní člověk, rodič, dítě, které zná své životní hodnoty. A to je velký přínos pro společnost. A na závěr mi dovol vzkaz nevědomým rodičům. Jak chceš, aby tvé dítě odolalo drogám a dalším devastujícím závislostem, když mu ani nepomůžeš vštípit do podvědomí základní životní hodnoty? Kde má brát sílu, inspiraci, vůli, motivaci, když nezná ani své životní hodnoty? Pomoz mu a budeš patřit mezi nejlepší rodiče světa. A vzkaz nevědomým učitelům. Jakým právem požaduješ po žákovi respekt a výsledky, když mu nejsi schopný pomoci ani s tím základním, čímž jsou bez pochyby životní hodnoty? Co si to za fušera, když tyto základní dovednosti neučíš dřív, než číst a psát? Pomoz svým žákům, protože se díky tomu staneš jedním z nejlepších učitelů světa a zachráníš mnoho zmařených životů. A to je pro tuto chvíli všechno, přátelé. V tuto chvíli mě nezbývá nic jiného, než se rozloučit slovy, že společně jsme navždy silnější. Ahoj.